Ahoj. Tohle bude moje závěreční zhodnocení hry GTA 1. Napsal jsem si tady poznámky na papír. Respektive psal jsem si je celou dobu během toho, co jsem hrál. A aby to tady nebylo takový nudný, tak jsem tady zobrazil aspoň poprvé, abyste viděli, jak, podle jaký mapy jsem hrál. To je ta hezčí. Tam ke konci, jak už jsem hrál, tak tam jsem měl zobrazenou i českou mapu, která byla za prvý menší a úplně hnusná, to vám radši ukazovat nebudu. Ale tohle bylo právě podle toho, kde jsem hledal, co kde je, tady ty puntíky jsem si noticky musel najít myší a zjistit, co tam je. No, tady je třeba klíč, informace, no, tady jsou samý informace, to potom v těch dalších už není vůbec. Těch je sakra hodně. Ani nevím. Já jsem ze začátku tu mapu vůbec nepoužíval. No nic, takže co tady máme? Když jsem tu hru spustil a taky jsem o tom už mluvil, tak mě překvapilo to, a vůbec jsem to nečekal, jak jsem zvyklý z dnešních her, že ta hra je omezená na určitý počet životů. Že prostě vyplácáte životy, hra skončí a musíte hrát zase znova. To jsem vůbec nečekal, takovou tehdy normální věc. A i dneska, normální věc u různých her, ale ne u takovýhle u prostě hry typu GTAčko, kde se jezdí po mapě a řeší se tam mise a podobně. Tak to jsem vůbec nečekal a překvapilo mě to a vyděsilo. A taky to přidává do té hry velkou část takové nejistoty a toho, že prostě nemůžete si jen tak říct, no tak tam to zkusím, tady to, když to vybouchne, no, tak tam půjdu znova a příště to nevybouchne. Ne, prostě příště už tam nepůjdete, protože už nebudete mít životy, budete hrát znova zase všechny mise a všechno. Takže to dost mění celou tu hratelnost. A nemůžu říct, jestli je to úplně špatně nebo dobře. Jako je to, spíš to z toho člověka svazuje, že nemůže si tam blbnout, jak chce. Ale na druhou stranu zase se musí snažit trošku. Takže je to dobrý i špatný zároveň. Co je ale podle mě špatný, je časový omezení misí, který jsem nesnášel. A nejenom to, že je omezený na čas a že se tam člověk musí vyznávat tady v tom šíleném městě. To je první město, takový obrovský hrůza. A tak to samozřejmě je to složitý, musí se tam to naučit. Já nevím teda, jak bych se tady, obzvlášť tady dole třeba, jak bych se měl v tom vyznat. Jak bych to tam měl poznávat, když ty ulice jsou všechny pravouhlí. Všechno vypadá vlastně podobně. A teď tady se když tady budu na té křižovatce, jak poznám, že nejsem třeba tady na té? Abych to stoprocentně věděl. Kdybych to hrál rok tu hru, tak tam asi potom budu znát každý ten záhyb, ale to určitě nechci hrát, kvůli tomu, abych se tam vyznal. No ale to je jedna věc, časový omezení, že nevím, kam mám jet. Sice mi tam ukazuje šipka, že jo, ale třeba to nestihnu, protože jedu někam do slepý uličky a tam není most a tak dále. To je jedna věc. Ale ještě horší věc je to, že když já jsem si vzal tu misi na čas, tak vlezu, vemu si telefon a hned to začne odpočítávat čas. A teďka já musím jet někam podle šipky, ale ono mi to ještě teprve píše, vlastně co se tam bude dít, co mám dělat, co to po mně chce. A já, protože spěchám, tak to nemůžu ani číst. Takže já vůbec nevím, co se po mně chce, já rychle jedu někam za šipkou, nevím, jestli mám ukrást auto, někoho zablokovat, někoho zabít, co mě tam čeká, vůbec nic nevím, musím prostě jet naslepo, i kdybych si to chtěl přečíst, protože se nedá číst a jet zároveň. Takže a podle mě to ani nedává žádnou přidanou hodnotu toho, že ta mise na čas a musím spěchat. Akorát to spíš frustruje a když člověk tam nenajde správnou cestu, nestihne to a tak, tak prostě je to prostě jenom mínus, podle mě. Další věc jsou velký mapy. To je, myslím, že taky mínus, protože tohleto, jako, když do tohohle mě hodí na začátku hry, řeknou, jeď někam a něco někde dělej. To je šílený. Kdyby celou hru, všechny ty, těch šest vlastně map, byla jedna mapa, tak i tak by to bylo hrozný. Tahle je ještě o to horší, že je to tady prostě moc složitý. Ty další už jsou takový přehlednější, už jsou více rozdělený na všelijaký čtvrtě a tak, že to není tak úplně stejný, ale stejně je to hrozně velký. Já si myslím, že kdyby udělali třeba jenom tady ten trojúhelník, tady to, bez tohohle zbytku, aby to úplně stačilo. Zase by to mohlo být už
trošku menší, ale podle mě ne, tady je stejně hodně uliček a všechno. Takže by to úplně stačilo a pomohlo by to té hratelnosti, než tam někde bloudit přes všechny ty uličky a teď zjišťovat, kde vlastně jsem, na kterým tom ostrově nebo co to je a kudy se jede zase jinam. Já jak jsem pořád, vždycky by to tady rozbitý most, tady jsem někde bral mise a teďka jsem potřeboval, šipka ukazovala doleva nahoru, no tak to znamenalo, že nemůžu jet doleva nahoru, tady jsem furt narážel na vodu, tak musím doprava, buď tudy a sem, anebo až tudy a sem. Takže úplně šílený. A nebo pak zase dolů a to je zase oproti té šipce, kdybych jel pořád jenom za šipkou, tak tam nedojedu. Musím prostě buď úplně na opačnou stranu a pak teprv. Takže je to hrozný oprus. Takže velký mapy. A kdyby aspoň byl nějak hodně odlišný, že by člověk přesně věděl, aha, tak teď jsem tady v tom, tady v té části, jako je to třeba v těch pozdějších mapách tady, tak tam už je to lepší. Ale tady člověk. A i tak, i v těch posledních mapách je to prostě furt moc velký a moc těžko se tam vyznává. Potom je tady samozřejmě to, jak jsem smrtelný. Jedna rána do mě a jsem mrtvej. To mě taky překvapilo, čekal jsem, že budu mít nějakou životnost. A samou o sobě by se mi to docela i líbilo, že jo? Zase je to spravedlivý, no nevím, jestli je to úplně spravedlivý, že střelím do nepřítele, taky do něj stačí jedna rána. Nevím teda, jestli do policajta, jsem to do nich vždycky kropil, takže nevím. Ale tam by se to zase vysvětlovalo, že policajti můžou mít neprůstřelný vesty, takže by potřebovali víc střel, ale to je jedno. Zajímavý nápad, kdyby to nekomplikovalo to ovládání. Protože, jak bylo vidět v těch videích, co jsem hrál, když jsem potřeboval někoho trefit, tak kor, když mě honil Polda a chtěl jsem ho zastřelit, tak to bylo prostě risk. Buď se nechám zastřelit dozad, když utíkám a jeho napadne vystřelit, anebo se otočím a zkusím ho trefit, což by normálně v žádný hře nebyl problém. Otočit se a trefit ho. Ale tady, protože se to otáčí podle šipek, kam dávám, a ještě podle těch různých úhlů, tak prostě se může stát, že jasný cíl, který na mě běží, netrefím. A nebo když se stane, že ten člověk, který ho mám zabít, tam někde stojí na konci obrazu, vidím ho tam, jasně vím, kam mám střílet, on mě nevidí, tak namířím na něj a ono to střelí okolo něj doleva. Tak se pohnu kousek doprava, ono to střelí okolo něj doprava. A prostě mezi ten rozptyl ta postavička namířit nejde. A musí člověk popojit a pak střelit a doufat, že se tam trefí. To míření je prostě hrozný. A ten zásah, že do mě někdo jednou střelí a zabije mě, to je krutý. Ale chápu, je to součást hry, až na to míření teda to mohlo být nějak, nebo aspoň tam udělat nějak úkroky, že kdybych držel nějakou klávesu, tak můžu chodit úkrokama a mířím furt na jedno místo, tak tím bych to mohl doladit. Ale bohužel to nejde, takže to míření je strašný. Pak je tady samozřejmě šílená kamera, to viděl každý. Ta nejenom, že já jsem si původně myslel, že jak člověk tam jezdí a zatáčí, takže má nějaký zpoždění a než se teprve uklidní, tak prostě blbne a zoomuje všelijak a tak. Samozřejmě zoomuje proto, abych viděl do dálky, když jedu rychle a tak. Ale ona je splašená, i když jedu jenom rovně. Taky jsme to kolikrát viděli. Jedu na rovný silnice, nikde se nic neděje, nezatáčím, jedu rovně, takže kamera by se měla taky, když už je rozblázněná, tak by se měla uklidnit a hotovo, ale ne. Ona prostě blbne furt dál, šílí tam, nechápu, kdo to programoval a nechápu, proč to nikdo neopravil, protože je to šílený. A proč se to neuklidní ani na rovině. A zase někdy jindy, když jsem trošku nějak, já nevím, posunutý jinak, tak je to v pohodě a ta kamera nešílí na rovině. A co je taky horší, je, že když jedu pomalu a ta kamera se samozřejmě přiblíží, abych jako měl detail, jakože vlastně nevím, proč není, abych asi toho viděl, já nevím, kolem sebe víc detailů, nevím. Tak zase nevidím do dálky vůbec, kdo kde běží, kdo kde mě ohrožuje. A chtěl by to, aby aspoň ten, když jsem prostě jdu pěšky nebo jedu nejpomalejš, aby ta kamera byla trošku vejš, abych aspoň někam viděl, co se to tam děje. Potom tady máme samotná jízda těma autama. Ta je celkem v pohodě. Horší je to, že je tam hrozný provoz všude. A pořád bourám. Nedělám vlastně nic jiného, než že jenom bourám.
ještě ty kolize jsou takový splašený, že než se procpu kolem nějakých aut, všechny mi jezdí do cesty, samozřejmě oni úmyslně asi do cesty nejezdí, kromě poldů, ale vypadá to tak, je jich tam moc a když je nějaká hubená ulička, třeba pro dva pruhy, nebo ještě hůř pro jeden, tak prostě to se nedá projet bez nabourání, nebo zase když jedu po chodníku, tak přejedu lidi. Hroznej oprus je ta jízda. Nevím, jak by se tohle dalo vyřešit, možná, že by tam těch aut bylo míň, ale i tak nevím, jak by se to mělo řešit, tohleto. Protože když tam bude těch aut míň, tak stejně, když je tam pět aut v jedné uličce nebo jedno, tak mě stejně zablokuje. Takže nevím. Možná mít silný auto, abych je všechny odstrkal rychle. Vím, že mi to na začátku úplně vadilo hodně, pozdější už mi to vadilo míň, ale taky to může být tím, že v těch dalších mapách jsou ty ulice širší a širší. Asi to ty vývojáři taky pochopili, tak to chtěli trošku dělat hratelnější. Co beru jako výhodu, že tam nejsou žádný cutscény, kromě těch na konci mapy. Tam je to v pohodě. Ale když si beru telefon, misi, žádný přiblblý cutscény tam nejsou, protože neměli technologie, jak je udělat, nebo místo, nebo čas, nebo já nevím. Díky bohu, že tam je jenom ten telefon, který si vemu a ono mi to řekne, jeď tam a něco tam dělej. Žádný přiblblý cutscény, který vlastně začaly, nevím, jestli v GTAčku 2 určitě ne, ale začaly ve trojce. Tam byly ještě v pohodě. Ale ty trapný a blbý a úplně zbytečný cutscény, který mě akorát rozčilujou, začaly ve Vice City. A podle mě se ta táhlo už dál. Uvidím taky, až to budu hrát. Takže tohle je super. Žádný blbosti, prostě jdu hned na věc. Hlavní hrdina mě nerozčiluje. To je taky podobný jako s těma cutscénama. Protože prostě je to nějaký panáček z pár pixelů, tak mě neštve. GTA 3 už normální 3D postava, ale normální týpek ani nemluví naštěstí, tak mě nemůže štvát ani tím, že mluví blbosti. Neštval mě. V GTA Vice City už mě začal štvát, už se mi nelíbil, cutscény mě štvaly, takže v tom on ještě hrál tu svoji debilní roli. A pak to půjde zase ještě dál a hůř. Takže tady je to dobrý. Pár pixelů chodících, nemůže mě to nějak otravovat. No potom, co mě přišlo divný a špatný, bylo to, že když mi dojdou mise, když je třeba zkazím, tak už další nejsou. Myslím, že je to trošku jiný, nebo jsem na to nepřišel v těch prvních mapách, protože v té Vice City mapě, tady v té poslední, tak tam, když jsem ty mise zkazil, tak jsem mohl dojet, sice jsem neměl šipku, neukazovalo mi to, kam mám jet, ale mohl jsem dojet na to místo, kde jsou další telefony, které dávají normálně mise. A ty mi taky dali mise. Ale když jsem to hrál, když jsem hrál tady tu první mapu, nebo myslím, že i druhou, tak tam, jakmile jsem zkazil tu první sadu těch telefonů, tak už k těm dalším jsem se nedostal. Ty se mi nezaaktivnili. A nebo jsem měl takový štěstí, že jsem náhodou tam tudy nikdy nejel. A jel jsem jenom okolo, takže jsem je nepotkal. Ale spíš si myslím, že už nešli dělat. Každopádně, i kdyby šli, tak když je failnu všechny ty sady telefonů, myslím, že tři jsou tam vždycky, takový oblasti s telefonama, no tak pak už nemám žádný, už tam žádný nejsou, kromě nějakých speciálních schovaných, jasně. Tak už tam žádný nejsou a co mám potom dělat? Pak už nemůžu pokračovat vlastně. Můžu maximálně prodávat auta, něco tam ničit a tak, ale nemůžu tu hru dokončit pořádně. Lepší vypnout a hrát znova a líp. Takže tohle mi přišlo takový nedodělaný. No. Potom je blbý to, že ty mise se neopakujou. Protože já kolikrát jsem chtěl tu misi hrát znova. Protože jo, tak já jsem zase rychle mi tam proběhlo. Ještě je to zrychlený tím, že je to na moderním počítači, že tam ty texty, to zadávání těch misí běží strašně rychle. I když to mám na nejpomalejší rychlost. No a když mi to potom failne, tak já nevím, mi to ukazuje na člověka, který utíká, tak ho zajedu, ono mi to failne, že jsem uměl sledovat. Tak fajn, tak bych to dal normálně znova, zajel bych si k tomu telefonu, vzal bych si to znova. Tentokrát bych ho nezajel a sledoval bych ho.
A pak bych třeba umřel, no tak bych to dal ještě znova, jo, a pak bych to třeba dokončil. A zajímalo mě, co, jak to bude pokračovat, co se tam bude dít a tak. No ale tady to prostě skončí, což je sice super reálný, ale co potom? Já bych chtěl vědět, jak to dopadne, co se tam děje, ale to bych to musel vypnout, spustit znova celou tu mapu, všechny ty mise, co jsem dělal předtím, udělat znova, abych se k tomu dopracoval. A nebo si nějak vybrat jenom tuhletu. A dokončit ji. A když ji nedokončím, tak zase znova prostě celou vlastně mapu resetovat. To je úplně nesmysl. Takže tohle mi na tom vadilo z toho důvodu, že jsem ty mise nemohl opakovat a tak jsem se ani nedozvěděl třeba, co by tam bylo dál. Což mě zajímalo. A to je škoda. Potom jako dobrou věc bych zmínil, inteligence počítače, respektive policajtů. Protože oni samozřejmě vyběhnou z auta a jediný, co je zajímá, že běží za mnou rovně a občas střílej, případně i z auta, když podle mě když jich po mně jde hodně a tak. To je celkem normální, na tom není nic speciálního. Ale co je speciálního, když jedu autem, tak ty poldové buď do mě bourají, to je taky normální. To bych se nedivil. Ale pak má ještě vymakanou techniku, že mě předjedou, hodějí smyk a zablokují mě. A to je vymakané, to jo. A ještě k tomu se chovají tak akčně, že vždycky, když zastavějí, tak oni ještě to jejich auto jim úplně nezastaví a oni už vyskakují za jízdy. Jsou takový akční, že se do toho vrhají po hlavě a jdou po mně. To se mi líbí. Ačkoliv, že jo, když po mně jde jenom jeden polda a on tam takhle šílí jak Rambo, tak je trochu jako splašený. A čekal bych, že bude takový trošku umírněnější. No ale dobrý. No. A co je na tom, ale zase na druhou stranu těžký, a to nemá s tou inteligencí policajtů nic společného, to je zase to, že ty policajti nemizejí, já se jich musím nějak zbavit. Takže když člověk omylem přejede nějakého člověka nebo někde něco vyvede, tak zvyklý z normálních GTAček, modernějších, že zajede někam za roh, počká a on za chvíli zmizí ten jeden. Tady bohužel nezmizí, takže jediný, jak se ho můžu zbavit, že najdu podplácedlo. Což nevím, kde je, samozřejmě, když to hraju po desátý jenom. A nebo musím najít lakovnu, která taky nevím, kde je. No a když takhle nevím nic, kde co je, tak co mám dělat? Pravděpodobně přejedu dalšího člověka, jak před ním utíkám. Tím pádem já nemůžu vůbec plnit nějaký mise nebo takové věci. To je prakticky úplně přerušený v tu chvíli, protože ten polda je jako strašně sveřepej a pořád útočí. Což znamená, že pak po mně jdou dva, pak tři, a pak už jsem mrtvej dávno. Takže nejlepší je vůbec si s policií nic nezahrávat, jenže to je hrozně těžký a hrozně to omezuje to, že bych se chtěl pořádně rozjet a třeba riskoval, že zajedu pár lidí, ale dobře, a když po mně půjde, jak tamhle v rohu počkám, on zmizí a jedu. Takže tohle bohužel tak jako omezuje tu svobodu toho hráče, který si nemůže svobodně zajíždět lidičky, jak se mu zachce. Potom samozřejmě ukládání hry. To je asi úplně to nejhorší, protože kdyby aspoň šla ukládat ta hra kdykoliv, tak ty mise si můžu opakovat. Jo? Načtu si pozici předtím, když jsem failnul misi a můžu ji začít znova a zkusit to znova. Tohle by úplně stačilo a vyřešilo by to dvě věci najednou. Takhle mise opakovat nemůžu a ještě ke všemu musím hrát celou tu mapu na jeden zátah až do konce. Což je teda docela záhul. Když člověk právě neví, kde jsou ty lakovny, neví, kde jsou všechny ty skryté věci, zbraně a co má dělat v těch misích a jaké má udělat a tak. Takže to je docela záhul a největší záhul je to v posledním městě, ta poslední mapa, kde musím vydělat, myslím, že 5 milionů jsem vydělával teďka. No prostě šílenost. A ještě teďka ty omezený životy, a ještě musím zjistit, kde jsou ty lakovny a nesmím přejíždět ty lidi a všechno mě to tak jako zmačkává, že si nemůžu dovolit jako v dnešním GTAčku jenom prostě to on se to jak vyřeší. Nemůžu, protože přijdu o životy, skončím a můžu hrát znova. Mě zabásnou, přijdu zase o násobiče. Nebo umřu, přijdu o věci. Takže je to takový těžký. Tak co tady mám dál? Nemůžu opakovat mise, to už jsem říkal. A díky tomu já nemůžu všechny dokončit, jo, protože to bych musel pořád restartovat a restartovat a restartovat.
nebo si číst návody, což nechci, nemám to rád. Občas se k tomu teda uchýlím. Ale rád bych to prostě dojel sám. No a nejhorší, co si myslím, že je, je to, že když umřu, tak nic nemám. Všechny zbraně, všechny věci, což je jako normální, jenže v normální hře si je můžu někde koupit. Tady je musím najít. A kde to mám hledat? Jako kdybych neměl tu mapu a měl bych to hledat jenom tak, jak náhodou někde na něco narazím, nebo že si budu pamatovat, že to za 70. rohem je raketomet, tak to prostě nenajdu. A jak s tímhle potom mám dělat mise? Teďka já třeba budu mít aktivní telefony. Umřu. A nemám nic. To znamená, že jedna kulka mě zastřelí. A já maximálně pistolku budu mít. Tu mám vždycky na začátku. S tím se nedá jít do mise, kde se musí nějak útočit. Takže já bych musel, kdybych to hrál tak, jak se to má hrát, normálně to znamená bez mapy, s tím, že nevím, kde, co je poschovávaný. Takže já bych po umření musel jezdit kor v té poslední mise, mapě, jezdit po celém městě, prohledávat všechny uličky. Teďka mezi tím samozřejmě přejedu člověka, jde po mně polda, nebo i nabourám vysokou rychlostí do nějakého auta, což se mi začalo dít od té druhé mapy, mám takový dojem. Takže pak už jsem jezdil radši jenom pomalýma autama. Protože nestačilo jenom, že bych zajel člověka, ale stačí dokonce, že nabourám do auta a polda jde po mně. No a tímhletím způsobem bych měl prohledávat město kousek po kousku a hledat v bednách zase vybavení, až bych všechno to vybavení našel, což potřebuju. Klíč, aby mi nepadal násobič, potřebuju vestu, abych měl do sebe aspoň mohl dát 3 zásahy od nějakého nepřítele a potřebuju nějakou zbraň dobrou. Takže tohle všechno bych musel pohledat, pak bych teprv mohl si vzít ten telefon a jít dělat tu misi, kterou třeba failnu nebo umřu a můžu to dělat zase znova. To není dobrý. Takže tohle nevím vůbec, jak oni vymysleli. Já jsem to naštěstí řešil tím, že buď jsem to risknul, už jsem se do té mise s tím, že nebude potřeba tam střílet nebo vydržet něco, anebo že to prostě umřu potom. Aspoň jsem to redukoval na ty klíče, které v poslední mapě už moc nebyly. Spíš nebyly skoro vůbec. I když pak jsem tam zase nějaký našel, jenže to člověk najde klíč, pak jede 6x okolo té mapy a pak už neví, kde to bylo. Když to potřebuje zrovna. Takže tohle nevím, jak vůbec se má řešit, nebo jak si mysleli, že se to bude řešit, když potřebuji pokračovat dál a nic nemám a s ničím to pokračovat nejde. No a pak jsou tady nějaký bugy, na který jsem narazil, a to je, že třeba jde po mně polda, já mu vesele utíkám, už si říkám, už to mám v pohodě, jsem za plotem, tam nemůže, že jo. No, on tam nemůže sice za plot, za ten drátěnej, za pletivo, ale skrz to pletivo mě může zabástnout. Takže to je takový bug. Ale zase na druhou stranu, tyhle ty věci z té hry dělaly ty takový bugy, nebo když se tam něco zblblo trošku, nebo nebylo tak dokonalý, tak z té hry zase dělali, jí zvyšovali takovou kreativitu, že já jsem si nemohl říct, jo, teďka je to jednoduchá hra, že jo, když tam prostě jenom nasednu do auta, jezdím, vím, že můžu přejet člověka, pak po mně jde polda a musím se přelakovat. A já jsou tam nějaký zbraně, no to je celý vlastně. Už mě nic nemůže překvapit. Tak tohle tady neplatí. Protože právě říkám, že jo, jde po mně polda, a já jsem za plotem, nemůžeš za mnou, že jo, a on mě zabásne. Tak si říkám, dobře, takže mě může zabásnout, od té doby už jsem se na to dával pozor, tak dobře, jak se narodím před, já nevím, policejní stanicí, udělám krok do silnice, přejede mě auto, který mě do té doby nikdy nepřejelo, vždycky zastavili. A teď mě přejelo. Tak si zase říkám, sakra, no tak teď už musím dávat bacha i na silnici. No a takových věcí je tam víc. Že člověk si už říká, jasně, už jim všechno, už mě tady nic nepřekvapí, jenom jedu si tamhle, vemu si telefon, udělám nějakou misi, dobrý. A teď chci zajet do garáže, okolo jede nákladák, nabourá do mě a vybouchnu, ačkoliv jsem byl úplně novej. Protože jel rychle, nikdy předtím se to nestalo. Takže to jsou takové situace, které tato hra vykouzlí. Vlastně z ničeho, ona nemá tam moc možností, co dělat.
ale tyhle ty nedokonalosti anebo náhody, co se tam dějou, tak z toho dělají takovou hru, že člověk si nemůže pořád být jistý, jestli ho něco někde neohrozí, s čím vlastně vůbec nepočítal. Nebo si vemu tank, dostanu frenzáka, tak si říkám, o, paráda, to tady rozsekám na hátry, pár chanti, pojďte sem. Frenzák skončí po dvou výstřelech a dál ten tank už nestřílí. Už nemá náboje, nemůže nic dělat. No, to by člověk nečekal prostě takovýhle věci. Takže tohle je to sice to zabásnutí skrz plot, je to sice nesmysl, je to bug, ale zase to přidává takovou novou věc do toho, všelijaký tyhle překvapení, co se tam dějou, že to není furt stejný, že vím, že půjdu za plot a tam se nic nestane. Další bug bylo to, když mi zmizely šipky. Core nejhorší to bylo v tom, když vlastně to byl jediný případ, když už jsem měl červený skóre a ta šipka mi měla ukázat do cíle, tak jsem nevěděl, jestli se to seklo nějakým způsobem, že už do toho cíle v životě nedojdu. Musím to hrát zase celý znova, což je teda pěkně jako nemotivující, protože když už jsem na konci a jediný, co zbývá, už zajet jenom do cíle. A teď bych to musel celý opakovat jenom kvůli tomu, abych konečně mohl zajet do cíle, když už tam jsem skoro, když to vlastně mám. Tak to nebylo dobrý. Naštěstí se ukázalo, že ty šipky vlastně zmizely, ale všechno jinak fungovalo, takže na YouTube jsem si našel, kudy se tam má, kde je ten cíl, jak se tam dostanu. Dojel jsem tam a akceptovalo toto dojetí, takže to bylo v pohodě, nemusel jsem to opakovat. Taky je možný, že tahle chyba je jenom na novějších počítačích a na těch starých se to nedělo. Ale stalo se mi to jednou, takže kdo ví. A potom ožralej Polda, to je poslední bug. To samozřejmě, ten se tam objevoval, asi tu inteligenci nějak přetočil, až se dostal do minusu, protože ze začátku ty poldové normálně fungují jak mají, ale potom se tam začnou vždycky vyskytovat takový ožralý poldové, který se tam motají někde na trávníku, dělají divné věci, jezdí divně. Když do nich bourám, tak nic. Když do nich střelím, tak vyběhnou. Pak zase, když do nich nabourám úplně strašně rychle, s velkou silou, tak taky vyběhnou. Takže to je právě to, že člověk si říká, jako je to asi bug, vypadá to jako bug. Protože těžko by tam asi někdo programoval to, že občas se nějaký polda tam zblázní a jezdí tam nějak divně a otáčí se na dálnici a tak. Ale zase je to zajímavější, že člověk neví. Jako nabourám do něj, ono se nic nestalo. Dobře, a když do něj nabourám hodně, stane se něco? Nevím. Vlastně najednou nevím. Jo. Já jsem uprostřed hry a najednou nevím, co s tím poldou mám dělat. Když doteď jsem to vždycky si myslel, že vím. A vyběhne, když mu střelím do toho auta, nebo nevyběhne? A půjdou po mně poldové? Je úplně jak baklej, nebo co se s ním sakra děje? Takže sice bug, ale jak říkám, přidává to kreativitu. No a to by bylo tak zhruba všechno. A co já bych k tomu řekl ještě? Jak mě to bavilo? Já jsem na to měl takový vzpomínky, jak už jsem to říkal několikrát, že jsem si z toho pamatoval, akorát hrál jsem to na PlayStation, tak to bylo mnohem chudší teda. A pamatoval jsem si z toho, že se zasekávám pod stromama, že to bylo hrozně otravný, že jedu a jakmile je tam někde strom a jedu prostě pod něj, tak se zaseknu. Ještě nejlepší je možnost, když je potom strom ještě za váma, tak se tam zaseknete mezi dvouma stromama. Tak to jsem si z toho pamatoval, že mě to nějak extra nebavilo. A rozhodně jsem se nedostal do třetího města. Jestli jsem se dostal do druhého, to je možný. Ale do třetího jsem se rozhodně nedostal, to jsem si vůbec nepamatoval a nic mi to tam nepřipomnělo. Takže tohle jsem si pamatoval a že je to taková horší grafika, je to takový cukatější, na rozdíl od GTA 2, která je super. Ale teďka, když jsem to hrál, tak vidím, že je to prostě promakanější, než jsem si myslel, že to je. A celkově vůbec, že je to lepší, než jsem si myslel. A není to tak, kolikrát prostě jsem se těšil na to, že si to zahraju. Ale kolikrát mě to i frustrovalo, že jsem chtěl vědět, jak ty mise dopadnou v té jedné mapě, jak jsem tam jezdil autíčkama na dálkový ovládání. A místo toho, abych projel bránu a dojel do toho cíle, kam jsem měl, tak jsem odprásk nějaký bodyguardy na začátku a ono mi to failo. Ale jak jsem říkal, kdybych to chtěl opakovat, musel bych celou mapu restartovat. Takže nevím,
co tam bylo dál, což je škoda. No, ale ty mise jsou zajímavý, nějaký teda. A celkově mě to docela bavilo. Hrát mě to taky bavilo. Líbilo se mi to. Grafika je samozřejmě taková horší, no, ale ono to ani o té grafice moc není. Ono je to spíš o té zábavnosti a vůbec obecně je to prostě promakaný, že když tam odbouchnete nějaký auto, tak přijdou hasiči a začnou hasit. A přitom ty hasiči je tam normálně nikde, nebo jsem je aspoň nepotkal, že by tam někdy parkovali. A že takovýhle blbosti, který by tam ani být nemuseli, prostě vybouchne auto, tak vybouchne auto a nazdar. Ale oni tam pošlou hasiče, který to ještě a vodu na to namířej, uhasej to, přijede ty človíčka, přijede tam sanitka, vyskáčou doktoři, začnou tam oživovat a tak. Takže je to mnohem lepší, než jsem si myslel, že to bude. Ale jestli bych to doporučil dneska někomu hrát, to si myslím, že asi ne. Kdyby to mělo to ukládání té hry během hraní, tak to bych doporučil, to určitě jo. Ale takhle, když musíte zahrát celou mapu na jeden zátah, co jste nedokázali to vynechat, tak je to spíš takový achievement, co, jestli to dokážete dohrát, než to, abyste si to pořádně užili. Takže hra je to dobrá, nebo řekněme průměrná, ale rozhodně bych ji na potkání lidem nedoporučoval. A příště budu pokračovat s GTA 2, která bude určitě lepší. A jsem zvědavý, jaký věci tam bude mít vychytanější, než co je tady. A hlavně doufám, že bude ukládat častěji, než až po odehraný celý mapě. Takže to bylo moje hodnocení GTA 1. A myslím, že spoustě lidem by, nebo toho, koho to zajímá, by mohlo být pro něj vhodnější podívat se na Let's Play, než to vlastně hrát. I když zase na druhou stranu, kdo může říct, že dohrál GTA 1? GTA 5 tu dohraje každý, že jo? Každý machru, já jsem to dohrál za 5 hodin, ale to nejlepší. Úplně obrácený smysl hraní, jo? Ale to jedno. Ale já jsem dohrál GTA 1. Tak můžete to taky zkusit. Tak čau.